Vážené dámy a pánové, dovolte mi dnešní příspěvek věnovat Karlu Weirichovi. Ten nám dnes vytvoří vlastně krásný most mezi tím místem, kde vy se dneska nacházíte, to znamená Italský kulturní institut, a místem, kde jsem já. Já momentálně žiju v Itálii a věnuji se tady právě výzkumu toho, jak bylo československým českým židům během války v Itálii pomáháno. A právě v tomhletom případě nám Karel Weirich hraje velmi významnou roli. Bohužel v českém prostředí je tato osoba stále velmi neznámá a já doufám, že alespoň dnešní konference tuto chybu částečně napraví a Karel Weirich se dostane do povědomí alespoň dalších lidí. Karel Weirich se narodil 2. července roku 1906 Ignácii Weirichovi a Gertrudě Schindlerové a otec, český sochař, v roce 1892 získal stipendium Premio di Roma, které mu umožnilo pracovat v italském hlavním městě, kde se pak také rodina rozhodla zůstat. Ovšem po vypuknutí první světové války se Weirichovi rozhodli vrátit zpět na Moravu, posledně se přesunuli zpátky do Vídně, ovšem v prosinci roku 1916 Karlův otec Ignác zemřel. Po jeho smrti a po krátkém pobytu ve Švýcarsku se matka s Karlem vrátili zpět do Říma, kde také Karel Weirich absolvoval známé gymnázium Viscontini. V roce 1925, i hned po maturitě, se Karel stal tajemníkem Národního ředitelství papežské společnosti svatého Pavla Apoštola, což byla organizace, jež se věnovala misionářské činnosti, a od roku 1932 zastával stejnou funkci v Národním ředitelství organizace Papežská misijní díla. Ovšem to, že Karel Weirich žil v Itálii, vůbec neznamenalo, že by nějakým způsobem zpřetrhal vazby se svou vlastí nebo s vlastí svých rodičů a stále zůstával ve spojení s Československem. Od roku 1935 se stal korespondentem jedné z hlavních zpravodajských agentur, a to znamená dnes velmi známé ČTK, České tiskové kanceláře. A toto rozhodnutí zásadním způsobem změnilo a ovlivnilo jeho následující život. Po okupaci Československa, respektive protektorátu Čechy a Morava, v roce 1939 odmítl Karel Weirich přísahat věrnost Hitlerovi a v důsledku tohoto byl po 2 letech v listopadu roku 1941 z redakce ČTK vyhozen. Mezitím si však dokázal vybudovat relativně spolehlivou síť kolegů protinacistického smýšlení, kteří s ním sdíleli aktuální události a informace z protektorátu. A Karel Weirich tyto informace, které dostával, překládal pro Vatikán, čili pro papeže Pia 12. a také je dával, zprostředkovával pařížským zpravodajům ČTK, a to při nejmenším do pádu Francie, to znamená do června roku 1940, a zprostředkovával je také dalším odbojářům, respektive Čechům, kteří žili v Itálii. To znamená, že Karel Weirich byl dosti významným mezičlánkem českého odboje v zahraničí. Tím ale vůbec Weirichovy aktivity nekončí a teprve nyní se vlastně dostáváme k tomu, co je pro dnešní naši konferenci důležité, a to znamená k pomoci Židům během druhé světové války. Začneme trošičku ze široka, protože v červnu roku 1940 Mussolini nařídil internaci všech cizinců židovského původu, kteří se nacházeli v Itálii, do internačních koncentračních táborů. Tito Židé tedy byli internováni v koncentračních táborech, které se nacházely po celé Itálii, jak na severu, tak i na jihu. A Karel Weirich s dalšími dvěma českými imigranty, Viktorem Millerem a Josefem Ollerem, založili organizaci, která se nazývá v českém překladu Společnost svatého Václava. A úkolem této organizace bylo právě pomáhat českým nebo československým uprchlíkům. Jednalo se většinou o uprchlíky, kteří opustili Československo buď to po obsazení Československa, nebo až pak po vyhlášení protektorátu Čechy a Morava, a kteří vlastně doufali, že v Itálii naleznou nějakou lepší budoucnost. Tato organizace jim poskytovala léky, poskytovala jim oblečení, peníze, ale zajišťovala také padělané dokumenty, především nelegálním uprchlíkům, ale pak také těm, kteří se nacházeli v koncentračních táborech a
ti, kteří žili třeba ukrytě v konventech nebo v klášterech. A zde se Weyrichovy aktivity velice úzce protínají s organizací DELASEM, což je organizace, která v českém překladu, ten akronym můžeme rozložit jako Delegace pro pomoc židovským emigrantům. Tato organizace byla založena Unií italských židovských obcí v 1. prosince roku 1939 a fungovala až do roku 1947 a poskytovala vlastně ekonomickou pomoc internovaným a perzekovaným židům. Je na okraj, bych ráda zmínila, že se odhaduje, že jenom během války, to znamená v letech 1939 až 1945, byla pomocí DELASEMu distribuována pomoc ve výši 1,25 milionů amerických dolarů, přičemž zhruba 900 tisíc pocházelo ze zahraničí, především z fondů American Joint Distribution Committee a Hebrew Immigrant Aid Service. Je také velice zajímavé, že až 40% finančních prostředků bylo vyzbíráno v samotné Itálii a pocházelo nejenom od jednotlivců, ale také od humanitárních nadací různých židovských rodin. Největší podíl pomoci DELASEMu mířil do jihoitalského koncentračního tábora ve Ferramonte di Tarsia v provincii Cosenza v Kalábrii. Zde se Weyrich společně s táborovým kaplanem Kalistem Lupinotem angažoval v pomoci přibližně 400 československých židů, kteří se do Ferramonte dostali po ztroskotání parníku Pencho. Vrátím se jenom pár slovy právě k táboru ve Ferramonte. Tento tábor byl založen, jak už bylo zmíněno, v červnu 1940 v místě velice nepříznivém, byla to malarická oblast, a v oblasti na terénu, kde byl tábor založen, byly už budovy zemědělských dělníků a tábor fungoval oficiálně do září roku 1943, kdy byl osvobozen Američany. Ve skutečnosti byl však tábor otevřený až do konce války, respektive až do 11. prosince 1945, protože Židé tam uvěznění sice byli osvobozeni, byli svobodní, ale neměli kam jít, v jejich vlastech ještě pokračovala válka a tak se neměli kam vrátit. A právě díky této skutečnosti má Ferramonte dvě prvenství. Byl sice prvním táborem, který byl osvobozen, ale byl také posledním, který byl po válce uzavřen. Důležité je také zmínit, že nikdo z tam uvězněných Židů nebyl deportovaný, nebyl do žádného nacisticko-fašistického tábora a nedocházelo tam také k žádnému násilí nebo perzekuci tam žijících Židů. A vlastně Ferramonte se těm klasickým koncentračním táborům, které známe my nebo které si představujeme, až tak moc nepodobal. Byla v něm otevřena škola, školka, synagoga, ale také kostel a knihovna, jazyková centra, probíhaly jazykové kurzy a podobně. A můžeme říci, že fungoval spíše svým způsobem jako jakási vesnice, než přímo jako koncentrační tábor. Rozhodně fungoval jako vesnice nebo obyčejné nějaké sídlo po osvobození, to znamená po září roku 1943. Také z tohoto důvodu jej anglický historik židovského původu Jonathan Steinberg nazval největším kibucem na evropském kontinentu. Mezi první vězně, kteří do jihoitalského Ferramonte byli umístěni, patřila skupina československých uprchlíků ze ztroskotaného parníku Pencho. Cesta parníku Pencho, organizovaná slovenským Betarem, začala v květnu roku 1940 v Bratislavě. Na palubě měl tento starý remorker přibližně 400 československých Židů, několik Poláků a Rakušanů. A úkolem Pencha bylo během 3 týdnů dovést po Dunaji tyto uprchlíky do bulharské Suliny, kde měla na pasažery čekat zaoceánská loď, která je odvezla některého z přístavů v Sýrii, Libanonu a nebo ideálně přímo do Palestíny. Nikdo ale netušil, že cesta se protáhne na několik dlouhých měsíců, respektive let. Mezi cestujícími na Penču bylo dnes i mnoho známých osobností. Za všechny zmiňme například Josefa Herce,
což byl pozdější veterán od Tobruku a Dunkerku, také vynikající lékař pražské nemocnice na Bulovce, nebo Imrich Lichtenfeld, bratislavský atlet a zakladatel izraelského bojového umění Krav Maga. Když se zase vrátím zpátky k tomu příběhu lodi Penča, tak opravdu ta cesta netrvala avizované 3 týdny, ale dlouhé 4 měsíce. Loď byla po dlouhé dny a dlouhé týdny zadržována v různých přístavech. Po cestě pasažeři byli nuceni platit daně, podplácet úředníky, aby je vůbec pustili dále a tak podobně. A podmínky pro plavbu na parníku byly otřesné, protože Penč byl přelidněný, v podpalubí nebylo k hnutí. A i přesto, že tedy byl parník nacpaný až k prasknutí, bylo vedení nuceno přijmout další 100 židovských vězňů propuštěných z Dachau, které nacisté právě pod podmínkou okamžitého opuštění území z koncentračního tábora propustili. V takovýchto podmínkách Penčo po téměř 5 měsících doplulo do bulharské Suliny a pochopitelně žádná zaoceánská loď tam na cestující nečekala. Kapitán, ruský bývalý námořník, závislý na morfinu a alkoholik, se rozhodl, že zkusí přeplout Černé moře i s parníkem. Za pokus to jistě stálo, ale cestující nebo vedení nezvážilo spoustu nebezpečí, které pro cestující hrozilo. A možná by to opravdu dokázali, kdyby nepoužili pro chlazení kotle slanou vodu. Slaná voda způsobila explozi a parník ztroskotal blízko malinkatého ostrůvku Kamilonizi asi 60 km od Rodosu. Teprve po 10 dnech byli ztroskotanci objeveni italskou válečnou lodí Camogli s kapitánem Carlo Orlandim. V té době bylo území kolem Rodu a i tedy ostrůvek pod italskou okupací a kapitán Carlo Orlandi dovezl tyto ztroskotance nejprve do improvizovaného internačního táboru na Rodu a poté později do Bari, respektive až do tábora ve Ferramonti di Tarsia. A paradoxně právě na italském území byli židovští uprchlíci v bezpečí. A transporty z Itálie totiž začaly až v roce 1943, ale v té době byla již postupně jižní Itálie osvobozena a cestující z Penča tedy sice uvízli někde úplně jinde, než kde původně chtěli, ale přežili válku v pořádku. Ale naopak kapitán Carlo Orlandi byl na cesty zajat a byl deportován do německého koncentračního tábora, ovšem válku přežil. Vrátíme se ale zpátky ke Karlu Weirichovi. Jak to většinou bývá, tak rozsáhlé aktivity se nepodaří utajit a Weirich byl zatčen 1. dubna 1944 nejen za podporu československého odboje v Itálii, ale také za podporu Výboru národního osvobození, což byla italská odbojová organizace založena italskými partizány 9. září 1943 v Římě, tedy po osvobození jižní části Itálie, s cílem provádění a organizace odbojových aktivit protinacistické a fašistické moci. Pro tuto odbojovou organizaci byly cené především Weirichovy kontakty se monsignorem Giovannim Battistou Montinim, který pracoval jako státní sekretář. A Montini, tak pro zajímavost, se v roce 1963 stal papežem Pavlem VI. Rovněž díky papežské apoštolské nunciatuře v Praze Weirich zjistil, kde se nacházejí českoslovenští občané, v kterých koncentračních a internačních táborech v Itálii se nacházejí a popřípadě kam byli deportováni a směřoval svoji pomoc. Po zatčení byl Karl Weirich uvězněn ve slavném římském vězení Regina Coeli a nacistickým tribunálem byl odsouzen k trestu smrti. Naštěstí byl rozsudek o trestu smrti zaslán také do Vatikánu, po jehož intervencích byl trest zmíněn na 18 let nucených prací.
Nejprve byl Weyrich deportován do známého vězení Stadelheim v Mnichově, kde byl například na okraj uvězněn také Ernst Röhm po nocidlových nožů a pak byl převezen do bavorského tábora v Kolbermüru. Weyrich byl propuštěn až s koncem druhé světové války v květnu 2. května roku 1945 a to poté, co tábor osvobodili jednotky amerických vojáků. Naštěstí se většina dokumentů, které dokumentují Weyrichovu odbojovou činnost, tak i aktivity organizace Společnosti svatého Václava uchovaly. Weyrich je totiž těsně před svým začením uschoval ve svém bytě ve schodech, v těch jednotlivých schodišti. A nacisté je tak neobjevili. A díky tomuto činu máme možnost rekonstruovat téměř veškerou Weyrichovou činnost a aktivitu. A mezi Weyrichovými dokumenty byl také nalezen seznam se jmény konkrétních Židů, kterým pomohl. A proto je někteří nazývají Schindlerem papeže Pia 12. A to právě díky podobnosti s Oskarem Schindlerem, s jeho slavným listem. A také díky tomu, že, jak už jsem říkala na začátku, Weyrichova matka byla za svobodná Schindlerová, takže je taková krásná koincidence. A ovšem Weyrich po propuštění nebylo všem trablům konec. Po skončení války byl Weyrich opět zaměstnán v ČTK jako římský zpravodaj. Ovšem po 28. únoru 1948 je pražská kancelář ČTK pozvala zpět do Prahy. Weyrich byl ovšem informován už potom o tom, co se stalo s jeho kolegy, kteří po návratu do vlasti byli obviněni ze špionáže a byli uvězněni. Proto se Weyrich rozhodl do vlasti nevrátit a byl propuštěn z ČTK a zůstal žít v Itálii, kde pracoval jako různý drobný novinář a vydával různé kratulinké články. Weyrich zemřel v roce 1981 v Římě a bylo mu 75 let. Dnes je ještě jeho vnučka, která spravuje právě Weyrichův rozsáhlý archiv. A díky tomu, že je natolik sdílná, natolik ochotná, můžeme pomalu rekonstruovat Weyrichův příběh. Já jsem velice ráda, že pomalinku máme možnost šířit Weyrichův odkaz, Weyrichovy činy dále, protože podobně jako třeba příběh lodi Pencho, tak příběh Karla Weyricha není příliš známý. Takže já doufám, že alespoň vaším prostřednictvím se dostane do širšího povědomí a třeba jednou také se nám podaří to, aby Karel Weyrich získal ocenění Spravedlivý mezi národy. Momentálně, ačkoliv je to docela neuvěřitelné, protože těch důkazů nebo archivalí dokumentů, které popisují Weyrichovu činnost, máme velké množství, tak stále ještě se k Weyrichovi toto ocenění nedostalo a já doufám, že toto brzy napravíme. Děkuji za pozornost.